Tak, takhle to je, když sexta projekt. Dobrý. Tak. My se schovala i auta, ale... Dneska si našíme úsměvce v Blansku, tak aspoň se nás usmíte. Ne, nechcete, tak nic. Dobrý den, my dneska přinášíme dobrou náladu celou Blansku. Usmějte se aspoň na nás. Tak. Že bude další oběť. Tak, už to tady lepíme. Holky, usměj, pojďte sem, si podíváte. Krása. Fajné. Tak ani přitom mají dědečka. Jo, pojď za náma, za váma. Počkej, a je Míšo, ty k tomu přijď? Pojď si za náma, pojď si za náma, pojď si. Víš tam. Modrej. Tady už běhá. Ty. To říkáš, že jsem jen tak Gimpl 2. OK, jdeme na Gimpl 2. No ještě 2 tady pak. Počkej, Rami. Pohodě. Tak bude mít školní majetek. Prosím tě. Usměv. Jo, to budu počít, to budu taky. Já to zase neumím. Počkej, já to musím vidět. 3, 2, 1. Na půjčky. Vždycky na půjčky, Adame. Tak. 3, 2, 1, potkání, drsný. Ty máš dobří bočí. Promiň, no. Krása. Já vím, že nejde izolace. Tak tady teďka probíhá velká, jak se tomu říká, spolupráce? Ne, tady prostě vidíte, jak studenti gymnázia nalepují papír na lampu. Prostě vidíte, jak já se umím tulit k lampě. To taky. Tak, kam jdem? Počkej. Hodíme to. Jde paní, počkej, jde paní, tak to půjde. Tak, do koho půjdeme, co? Tam vidím oběť. Čau, kámo. Dneska všem přinášíme úsměv v Blansku, tak jestli vám tady můžeme nalepit, je dobrý. Dobrý den, my dneska rozdáváme úsměv pro lepší náladu, tak prosím. To nevíš, já se mu to tam dám. Ahoj. My dneska dáme úsměv úplně všem na tvář, tak... Jenom vidím. Ne, nemusíte třeba na bundu. Jo? Super. Jdem. A Romča má dobrou náladu. Teď si půjdeme podívat do knihovny. Kde jsme dětské oddělení? To není dětské oddělení. Ne, to spělí. Dobrý den. Dneska zepřeme náladu. Ještě byste se nám usmála foťák. Budete hodná. Děkujem. Dobrý den. Můžeme se takovou
špatnou. A můžeme vám vyzlepšit, vám tady dáme smajlíka s úsměvem. Co to je? Jestli se na nás usměje. Ježíš, Školní projekt to máme. je tady rozdáváme, protože dneska se tím odvrátí. Tak, řekni mi, co děláte za projekt. To je projekt z Gymnázia Blansko, dostali jsme za úkol rozesmát Blansko. Rozesmát Blansko? Ano. Tak dobře, tak právě jste mě rozesmáli. Jo, rozesmáli se. Vy se chtěli fotit. Jeda. Super. Tak letíme. Tak nashledanou. Nashledanou. Dobrý den. Děkuji. Dobrý. My dneska rozdáme úsměv po celém Blansku a chce po vás úsměv, aspoň tady nalepíme takhle, ať jste dneska šťastná, ať dneska máte úplně bezvadnou náladu a usmívejte se celý den. Tak jo. Takhle. Jdem sem, ne? Tak tam teda ne no. Mohl bych se ještě fotit, rovně píš panu Hončítovi, ať si to fotíme, tak všichni, super, děkujem. Romčová úsměv. Dobrý den, my vám dáme úsměv pro dobrou náladu. Já už jsem nedostal, hele. Ale ode mě je hezčí, ne? Podívej, že nakecám. Pozitivní barva, tak... Švenkni to tam, hele. No, Už jsem jeden dostal. vzhledem k tomu, že mě u nás všichni zdají, bych radši možná... A ještě A vám musí být Pravý náladu po té sekundě B, Můžu vás víte? pančekovat, můžu vás jít fotit, už máme fiale. Ahoj, děcka. Aspoň se usměj, počkej. Prosím, jak to proň, že to je růži, to jsem fakt nechtěl, ale jej, musí se usmát, tě vyfotím a bude to úplně super. Směj se úplně více druhý, prosím. Super. Dík. Vidíte? Když to jde podobně, tak to musí pozdím. Směj s námi, směj se proti nám. do úsměv. Pojď do úsměv. No ale tak ne. Jsem hmotný, to bych ale měla sem na let. Ty pro vás, tady jsou ještě neotrhávání. Jo, to je pro vás pančel. Nemusíte to vykončovat. A co vás to napadlo? Tu máme projekt teďka, dostali jsme to úkol, aby jsme rozesmáli celé Blansko, takže rozesmíváme celé Blansko. Tady máte další. Dobrý den, Dobrý den. já mám začal dekán. na mě. Jestli se vás můžeme vyfotit, tu máme do projektu. Ježišumar, Musí oběma žádný. A já mám... Děkujeme. Tak jo, to můžete kamkoliv. Nashledanou. Ať jdeš nebo já teda? Jdeš. Tak běž ty, aby jim to nevadilo, že natáčíme. Snad ne. Dobrý den. Dneska. Jak se máte? Tak nic, jak se máte? Dobrý, nashledanou. Bohužel paní nám nerozuměla, takže... Já jsem to říkala, kdo to říká? No, Smála se, to je dobrý.